Takže zdarec lidi, vás vítám u mého dalšího videa ze hry Minecraft. Jsme u 5. dílu a já jsem hrál trochu mimo kameru. A sehnal jsem si hezky tady smrky. Už tu máme 3 dospělé slepičky. A já si dojdu hezky. Kurva, saka se to nevází. A jdeme zase rozmnožit prostě. Tak už musíš vyrůst ty svině. Dal jsem ti všechno. A ta svině stále nevyrostla. To už dospělá, jo. Tady je lítající svině. Já mu to dal? Ne, neutíkej mi s tím. Neutíkej. Já to tu nechci. Když tak do komentářů mi pište, co to je, kámo. Já jsem prostě starý člověk už asi na to. Za mě ještě tohle do Minecraftu nebylo. Jo, seber si co nejvíc životů, debile. Teď už ani nedožene. Kde seš ty lítající svině? Kde je? Jako teď nebudu řešit. Další vejce jsem dostal, ale... Už nemám nic. Tohle můžeme schovat. Uhlí máme dost. Nažerem se. Zase položila vajca mora. Máme dýňu. Byl bych šťastnější, kdyby mi to už rostlo tady. Už abych měl... Tak jdeme si hledat... Mohl bych si udělat ten... Píček se to nedává. No to je asi teďka jedno, jo. Víme, co myslím. Vidíme jich takhle 7 pro jistotu. Ty vole, akorát. Jdeme hledat.
za prvý jídlo, za druhý asi skeletony. Protože potřebuju... Asi pak ochočíme. Já nevím, jestli chci do ní bouchat. To je moc daleko na mě. Ty vole. Tak to rovnou jako si vezmeme tu čestku. Jsem tady až moc věcí. Ué. Ne, já jsem chcípnul. On je teďka u mých věcí. Ať se mi ho povede chytit a zabít nějak. Já potřebuji zpátky svý... A jak to, že on dává takový rány, ty vole? I přesto, že má stejný věci jako já. Já mám dokonce... Ty vole, já měl dokonce brnko, ty vole, on stejně mi dá takovou... Teď na mě půjde, more. Pojď, ne? Proč se mi to seklo? A mně se to seklo. Proč se mi to seklo? Nevidím myš. Bracho, mně se to seklo. No, konečně, co? Až prdel ze mě, ne? Proč se mi to začalo sekat, more? To bude možná tím, že nahrávám další video. Teda ne, jako, to bude možná tím, že už vám nahrávám další díl z Minecraftu. A už bude brzo ready. Ale nemusí se mi to sekat furt. Do prdele. Abych si chtěl vzít tvoje věci. Mně bude stačit, když si vezmu ty věci. A zmizím. Furt se to bude sekat. More. Mhm. No, si myslím, hajzle. Na mě nic taky zkoušet nebudeš.
Ty vole. Si děláš prdel. Ne, ne. Kam ani náhodou, ani náhodou. Ne, nechám si to vzít. Nenechám si vzít své věci. Ať po mně jde, kdo chce. Tak, konečně, more. Jo. Štěstí, že jsem si vzal i tu další truhlu. Kterou už si hodím asi jako do svého budoucího houseu. A to tady. A tam budou hlavně tyhle ty věci. Přísady, ingoty a krystal. Jo, aha, to mi nějak má pomáhat. Kde co mám všechno naházený. Už máme třetí takzvaný smaragd. Máme 3 jmenovky. Morgáčo. Můžeme dělat už i ten téčka. Máme i uhlí, more. Máme hodně věcí. Takhle bych to řekl. Tam hodím zbytek, protože třeba zrovna u sebe nepotřebuji mít tohle. A mohl bych si udělat nějaký ty bang. Tak. Bingo, bango, bango. Můžeme to tam mít asi prohlídnout znovu. Jsem to celý neprohlídnul. Určitě ne. Já nevím, třeba budu mít nějaký štěstí tím, že jsem je pustil, to se mi bude hodit. Ty smrky.
Aspoň nemusíme hledat, že aspoň nemusíme vyrábět ty čestky. Tady nic. Tady nic. Tady taky nic. Ono to asi bývá prázdný, jo, že nevím, na co tady takhle mají. Mě zajímalo, proč to tady mají takhle. Aha, taky možnost. Ua! Ty vole, zase mě zbyli. Jo, tak to musím zase běžet, more, dokud ho nezabiju. A já to zase budu hledat. Já nevím, kam až to šlo. Já to nějak najdu, vím kudy. Kamo, ale to nasere, ty vole, furt mě... A proč oni mají takovou sílu? Aspoň jsem ho dal trošku dál, můžu si jít pro věci. To mě těší. Tam prostě musím mít hodně čestek ještě, ty vole, co jsem neprohlídnul. Že to je velký. Tak doufám, že teďka ty ve mě nesejme za chůze. To bych byl pěkně nasranej. Že je blízko ke mně. Co to? Ty vole. Ty vole. No, nic moc. Mohlo toho být víc. Ale tak nebudu se rozčilovat. Když se s tím musím jenom vrátit, vole, pičus. To není tak těžký, ne? Nebude to tady furt nadskakovat jak kokot. Ještě se dá venku bejt. Ua!
Ty vole, úplně opožděný, ty pičo. Tady nic. Nějaký špačun. Hraje, vole, něco, nevím, nevšiml jsem si to. Tu co nejdál od ní. Já jsem debil. O nic, no tak. Jdu si zbytek zatím, co mám u sebe, tak si jdu schovat. Radši půjdu tou cestou, kterou jsem vždycky chodil. A co touhle. Co mi přišlo za zprávičku? Jdeme zpátky. Prospíme se. Ty ono se to dá akorát takhle dohromady. Tohle použiju, tohle dám sem. Do hajzlu takhle, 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 takhle. Tohle vím kam hodit. Takhle. To hodíme sem. Tady když máme volno, tak to využijeme. Tady dáme toto. Tvé. Mě strašně sere. Tak, aspoň budeme mít plno hápek.
Jednou už máme. Máme 2. Tak, výborně, nice. Ještě aspoň něco postavíme, ať aspoň něco uděláme, protože jsme toho dneska moc neudělali. A uděláme takhle jednoblokový. Jak je to dlouhý. Tak tady uděláme takhle dvoublokový. Aha. Tak a teď nyní jdeme řešit ještě... Uděláme to takhle a tady ještě dáme... budu se pro něj muset skočit rychle. Tak skočím asi z téhle strany. Jdeme to tady vyzbírat, co jde. Tak. Přemýšlím, že bych tady v těch rozích to udělal taky, ale... Že bych udělal, nebo že bych udělal jedno dlouhý rohový. Jo, to bude dobrý. Takhle můžu nechat jedno rohový. Já udělám to samý. Akorát, že... Se mi zaseklo.
Tak dobrý, že se ukládá svět, ale já přišel teďka o 2 bloky. Jeden je dole, viď, předpokládám. Jo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Čiže tady a tady. A nebo můžu nechat jeden dlouhý. Já si to nechám takhle. Tady jde. Jo, ne, nechám jeden dlouhý. Ona si nechám víc dlouhých, když na to koukám, i když. No, asi nechám ještě tady pak dlouhý, takže udělám takhle. A tady budu mít taky dlouhý. Vyřešíno. To bychom měli přípravu. Jdem schánět asi sklo. Podívejte, teď si nemám něco v tom. Mám něco tady v těsce. Mám tady písku jak najebáno. Zase vezmu uhlí. Nevím, jsem. A já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak dejte samozřejmě like, odběr a komentář. Nezapomeňte mě sdílet kámošům. Asi vejce si ještě nesezbíráme. Už 2 mám. Je to jenom bunkr. Já to ničit nemůžu. Já ji budu muset zabít, je prostě navíc. Tak. Já vím, že jsem tak trochu hajzlové. A nevadí. Máme ještě vypálit zatím druhý písek. Takže pokud se vám teda do prdele, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a komentář, sdělejte to kámošům a zatím čus.